si korovým mostu. Ruda hraje na kajtu, všetci si to fotí. A zdar, cici! Jak to jde? Ne, to fajně. Je to tu krásné, jako v Ostravě. Už jsou Ruda. Ruda z Ostravy, ale všetci chlapi v robotě mi říkají Ostravák, bo žiju v Ostravě, což je logické, ne? Oni si jako myslí, že Ruda jako viděl Ostravu z vrtulníku, jo? Ale co se klamete, děvuchy? To je pravda. No. A to jsou segry, to je v pohodě. Já jsem Michal Kavalčík, zdravím Barrandov TV, je mi 35 a živím se jako herec a moderátor a v současné době žiju a pracuju v Praze. Praha má pro mě, když bych to přirovnal, velký tlukot srdce. Tady opravdu, kdo přijede, tak pochopí, že tady to pořádně žije. Ruda, zdas, čau, ty se hra? To musíš ale zmáčknout, víš? Tobě to dělá dobře, taková ta popularita? Už jako to je fajné. No, jako kdyby každý dal aspoň ještě k tomu stravenku, že za tu fotku, tak by bylo jako lepší, jo? Bo všetci kurde dneska zadarmo, jo? Ale já težko kde platím složenky, když kolik mě stala ta kajtra, rozumíš, kolik stojí kurde ten prací prášek, že, na ty plísňáky, no? Ale jo, jako já to mám rád, že vyfotíme se a i s tebou se pak vyfotím. No, a to bude dražší. Ruda z Ostravy! Čau! Na to, Carozone! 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 Americano! Ruda! Ostravská celebrity! Sí, big celebrity! A foto, super foto, no! Video, no, nemají na fotky točí video, no. Bela jete. Jo, zjus, no. Jo, Belo, čau. Špagetto, synci, uvo. Výborně. Nesnáším těstoviny. Posledním počinem mojím činoherním nebo divadelním je lyrikál Kudikám autorů Habka Horáček. Ta role se jmenuje Alfa. Jsou to takoví čtyři ptáci, kteří doprovází Kudikama na cestě penzionem svět. Rudo, a jak se vůbec balil holky? Ruda to měl hodně těžké a balil je přes také ty legrácké a forky, no. Jo, a podařilo se? Podařilo, tak já s tou babou vlastně jsem do dneška, no. Od 14 jsme se poznali a máme 4 dětské, to dobré. Máte se rádi pořád? Máme se furt rádi, akorát já už teda říkám kamarádka, no. Já bych chtěl jít po vzoru, jak je ta kapela, ta Kala Famela, nebo Kelky Family, nevím, něco tak, jak se jmenuje, ty děcka. Takže já bych chtěl být jako ten frontman a ty děcka by hrály všechny ty nástroje, já bych robil manažera. Já myslím, že Ruda z Ostravy jednou a i Strahov vyprodá s rodinou. Dobré, ještě můžeš, no. Ještě můžeš, jeď. Jeď, dobré. Taky cit neumí vůbec řídit. Ten bude určitě z Prahy. Já jsem vlastně ve znamení blíženec, takže mě se ty dva světy hodně potkávají a je to takový ten Jekyll a Hyde, je to ten Ruda a Michal. To nádherný, že když máte takového rošťáka, že Alex K., tak to je nejkrásnější senátor na světě, no. Jaký jsem tata? No, tak bych řekl, že je dobrý. Díky moc. Chceš čokoládu za to? Jo. Dobře. Já si myslím, že jsem takový táta, takový ten srandista. Já teda Alexkovi jako hodně dovolím, ale snažím se samozřejmě být v těch zásadních věcech jako přísný, ale někdy je to těžký. Znáš Rudu z Ostravy? Jo, a navíc vím, kdo to je. A kdo to je? Kecažný, Ostrava, to je fajné město Prošecký. Fajné město Prošecký. Tam jsou všetci happy, bo Ostrava, to je fajné město Prošecký. Fajné město Prošecký. Šel jsem z dolu mým štolu a v tom vidím ju. Děcka, to je legendární tank, T-34, jo, to kurde přijelo až z Ruska, osvobodilo to celou Ostravu, pak jim ale bohužel došla nafta, no tak to tu nechalo a zrobili z toho, co? Kulturní památku, no. Ale Rudo, nepřipadáš si někdy trapnej? Jak jako trapný? Jakože já jsem trapný? No, jestli se tak nikdy nepřipadáš. Máte na to povolení to točit? Kdo vám to dovolil? Která ty jsi?
Jděte do řitě všeci, jo? Zdůř. To bylo naposled, co se dává rozhovor.